Vážení a milí posluchači, opět vás vítám při poslechu dnešních pořadů Studia Berlín Svobodného rádia. Mým dnešním hostem je pan europoslanec, pan doktor Ivan David. Pane doktore, dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, tak. Těším se na dotazy, děkuju. Super, dobře jste připomněl. Já bych měl našim posluchačům taktéž připomenout telefonní číslo do studia, takže já se jenom tady Studio Berlín, já se ho totiž nepamatuju z hlavy, 734 807 379, vážení a milí posluchači, tak jak jste zvyklí, tak v první části našeho vysílání posílejte SMS dotazy a v druhé části se budeme těšit i na vaše telefonické dotazy. Tak, to je na úvod technicky teďkon ode mě všechno a pane doktore, já bych sem přešel hned k dnešním tématům, protože na té úrovni Evropské unie, ať už v Evropském parlamentu nebo v Evropské komisi, tak se děje spousta věcí a já bych sem začal zprávou, která se týká energetiky a která mě zaujala. Ukrajina totiž bude v zimě potřebovat přibližně 18 gigawattů elektřiny k vytápění, ale kvůli poškozeným elektrárnám je schopna vyrobit jenom 9 až 10 gigawatt, což je teda skoro o polovinu méně. No a na Ukrajině teď hrozí, že další raketové útoky by tuto kapacitu ještě mohly více snížit. Ukrajinské zimy jsou extrémně mrazivé, tam klesají teploty až třeba pod minus 20 stupňů, a dokonce i papež František vyzval k mezinárodní pomoci, kterou přislíbila Evropská unie. Evropská unie poskytla 760 milionů eur na energetickou pomoc, a to včetně smluv na decentralizované plynové elektrárny. A představte si i rekonstrukci tepelných uhelných elektráren. No a Ukrajina je navíc napojena na evropskou elektrickou síť, a to od roku 2022, a dostává 1,7 gigawattu elektřiny s plánovaným navýšením od listopadu na 2,3 gigawaty. Tak a pane doktore, mě teďkon zajímá několik věcí. Za prvé bych se vás chtěl zeptat, jak se slučuje s tou zelenou politikou a rušením uhelných a velkou kritikou i těch plynových elektráren na území Evropské unie s tím, že Evropská unie poskytuje 760 milionů eur, a to z peněz daňových poplatníků Evropské unie, právě na opravy nebo výstavbu těch uhelných a plynových elektráren? No tak vždycky jsou dvoje hlediska a často se liší ideologie a politická prohlášení a reálná situace, kterou je potřeba řešit reálnými prostředky. Tak já při té souvislosti jsem si vzpomněl na tiskovou konferenci Josefa Stalina, kde se americký novinář ptal, jak se slučuje boj proti alkoholismu se státním monopolem na vodku. A Stalin mu odpověděl, že prostě lidé by si tu vodku stejně vyráběli sami, takhle, že to má stát pod kontrolou a má z toho nějaký příjem. Takže ty rozpory se vždycky objevují a tady je zřejmé, že samozřejmě na Ukrajině se dosud těží velké množství uhlí a jistě se bude těžit ještě dlouho a je pochopitelné, že významná část té energetické soustavy je závislá na tepelných elektrárnách. A ty jsou jaksi terčem útoku ze strany armády
Ruské federace, což je pochopitelné, protože Ruská federace se snaží jaksi jednak zabránit, prostě podlomit morálku na Ukrajině a tím jaksi přiblížit jaksi očekávanou ochotu k vyjednávání o míru, který by podle ruských představ měl být jaksi podle ruského zájmu, čili je to celkem pochopitelné. Na Ukrajině je například veškerá železnice elektrifikovaná, takže oni jsou jaksi velmi závislí na dodávkách energie a armáda Ruské federace nelikviduje většinou elektrárny jako takové, ale ty rozvodné sítě a transformátory a tak dále, které prostě umožňují rozvádět energii dále. V případě některých elektráren to neumožňuje další pokračování výrobě, tu je potřeba přerušit, a takže tímto způsobem prostě dosahují jaksi tohoto cíle. No a já vždycky rozlišuji pomoc, když se hovoří o pomoci Ukrajině, tak jaksi Ukrajina jako stát, jako území není příjemcem pomoci. Příjemcem pomoci je ukrajinský stát, ukrajinský režim a na druhé straně tedy občané, kteří žijí na Ukrajině. Takže já samozřejmě mě je velmi líto občanů žijících na Ukrajině s ohledem na to, že prostě ten režim, který tam panuje, jeho politika vede k zhoršování situace pro občany. Takže ta snaha pomáhat je celkem logická. S těmi deklaracemi se to neslučuje. Oni na jedné straně hovoří o tom, že chtějí přijmout do Evropské unie Ukrajinu a tlačí k tomu, aby jaksi splnila určité požadavky, a jaksi na druhé straně samozřejmě zcela pragmaticky se snaží dosáhnout tohoto, protože se snaží, aby jaksi Ukrajina byla schopna co nejdále se bránit útoku Ruské federace, který, a to je potřeba vždycky připomenout, byl vyprovokován ukrajinským režimem a ukrajinský režim byl nastolen na Majdanu z iniciativy západních zemí, zejména Spojených států. Takže ta situace je poněkud složitější, než se nám snaží často podsunovat. Takže já se tomu nedivím. A zajímavé je, že ministr Šmihal naopak jaksi potvrdil, že Ukrajina nepočítá s tím, že by dále umožnila tranzit jaksi uhlovodíku z Ruské federace přes území Ukrajiny do východní Evropy, což pro některé země je obrovský problém, například pro Maďarsko, Slovensko, kde mají vysoký podíl energii právě z těchto zdrojů. Takže Ukrajina sama se nechová korektně, protože by měla mít na paměti taky zájmy těch, od kterých očekává, že budou plnit nějaké, že se budou starat jaksi o pomoc Ukrajině. Dobře, my se k Maďarsku hned dostaneme. Nicméně ještě bych vás poprosil v souvislosti s Ukrajinou a teď Německem o váš pohled na událost teďkon, která se odehrála minulý pátek, když byl Zelenský v Berlíně. On teďkon zase jezdí po Evropě a snaží se získat, jak tomu novináři říkají, novou podporu. Jeho vítězný plán, takzvaný vítězný plán, spočíval v tom, že mu západní státy dodají ty rakety dlouhého doletu. Byl u Scholze, u německého kancléře, který mu ale v pátek řekl, že nepodpoří
dodávky těchto raket, aspoň ne těch německých Taurusů, ale že i nepodpoří vstup té Ukrajiny do NATO. Tudíž a v podstatě Scholz přislíbil pomoc Zelenskému Ukrajině, tu finanční a vojenskou, ale v podstatě on jenom zopakoval to, co už v minulosti bylo schváleno a co už v minulosti bylo vlastně i zaplaceno. Takže mu neposkytl prakticky vůbec nic. A já se vás chci právě zeptat, jestli to už není nějaký začátek obratu, většího obratu i na půdě té Evropské unie, protože přeci jenom Německo má ve všech klíčových rezortech na úrovni Evropské unie svoje zástupce, o tom psal teďko německý tisk, a jestli to teda neznamená nějaký, jak říkám, dramatický obrat. No tak nepochybně politici, kteří nesou odpovědnost, tak se musí dívat do budoucnosti a pro Rusko v budoucnosti, podobně jako v minulosti, budou důležité dobré vztahy s Ruskem a nic nenasvědčuje tomu, že by se Rusko podařilo porazit a rozpalcelovat ho na části a vytěžit, abych tak řekl, a tím jak si vyfouknout nerostné a jiné zdroje Číně, která pochopitelně s těmito zdroji počítá. Takže je pozoruhodné, že to byl právě Scholz, kdo je víceméně první na řadě v tom, aby tedy konstatoval svoji neochotu dále podporovat tyto válečné akce Ukrajiny, které jaksi bez tak patrně nepovedou k nějakému obratu ve vývoji vojenského konfliktu. Protože víme, že když se Scholz dozvěděl, že jaksi Nord Stream bude zlikvidován, tak nemrkl ani okem, prostě to přijal jako fakt. My víme, že Německo je v podstatě od druhé světové války fakticky stále okupovanou zemí. Jsou tam vojenské základny nejenom Spojených států, ale i Francie a Velké Británie. A prostě Německo se jaksi musí přizpůsobovat tomuto tlaku. Čili je tradiční obava ze spojení jaksi ruských surovinových zdrojů a jaksi obchodních příležitostí s německým průmyslem. To spojení tady bylo vždycky už před první světovou válkou. Víme, že tady probíhala obchodní výměna ještě těsně před napadením Sovětského svazu německou armádou, prostě vlaky se zbožím z Ruska i naopak z Německa prostě mířily oběma směry. Takže myslím si, že Scholz prostě uvažuje o budoucnosti, kdy bude prostě třeba zase nějakým způsobem napravit vztahy s Ruskem. Myslím, že Rusko s tím také počítá a podle toho se ta situace bude zřejmě vyvíjet. Ona pochopitelně, i pokud se jedná o Českou republiku, tak Česká republika nakupuje z Ruska v objemu finančních prostředků pětkrát více uhlovodíků, než jakou podporu finanční poskytuje Ukrajině. Čili to jsou jaksi reálné vztahy. Takže uvidíme, jak se situace vyvine. Ukrajina má, jak všichni víme, problémy nejenom tedy s nedostatkem, řekl bych, živé síly, jak se říká ve vojenské terminologii,
ale dnes i s její kvalitou, protože se na frontu dostávají lidé, kteří nejsou v optimálním věku a kteří jsou nedostatečně vycvičeni. A dochází už k jistým známkám jaksi demoralizace na frontě, takže ten vývoj prostě pro Ukrajinu není příznivý. Co si o tom dál myslet, to si každý může rozhodnout sám. Dobře. Já jenom se zeptám, nebo spíš to doplním, o informaci, že co se týče té zbrojní, nebo no, zbrojní pomoci, tak podle francouzského ministra obrany by mohly být francouzské stíhačky Mirage 2000 nasazeny nad Ukrajinou již v první polovině roku 2025 a mohly by být použity i k sestřelování raketových základen na ruském území. Ono není žádným tajemstvím, že právě Francie ty stíhačky Mirage před několika měsíci Ukrajině přislíbila. A jak vnímáte vy například tuhle tu dodávku? Protože pokud ty stíhačky by, jak se tedy píše na Euraktivu, měly být používány i k sestřelování raketových základen na ruském území, to by přece znamenalo naprosto jasnou eskalaci vzhledem k té nové upravené doktríně ruské. No, to by nepochybně eskalaci znamenalo, mimo jiné také proto, že ty stíhačky budou nepochybně pilotovány francouzskými vojáky, protože, jak jsem zjistil, tak skutečně se nepodaří vycvičit ukrajinské piloty, aby mohli jaksi používat francouzské stíhačky. To znamená, že to je zcela otevřené zapojení země Severoatlantického paktu do tohoto konfliktu. Takže tím se ten konflikt jaksi rozšiřuje, eskaluje a může to mít nedozírné následky. Co je to první polovina příštího roku, to je otázka, protože se předpokládá, že nebo se očekávalo, že s nástupem Rasputici během podzimních dešťů jak si ustanou vojenské akce ze strany útočníka, v tomto případě Ruské federace, a že tedy to bude znamenat jakési uvolnění pro ukrajinské ozbrojené síly, které budou moci vybudovat jaksi záložní obranné linie. Ale vypadá to, že ta Rasputica příliš tedy nebrzdí ruskou vojenskou aktivitu. No, takže uvidíme, jaká bude dynamika vývoje. Ono to vypadá jaksi z naivního pohledu, že se na té frontě vlastně nic moc neděje, protože ty denní územní zisky ruské armády jsou vzadu. Před nedávnem to byly stovky metrů, dneska jsou to jednotky kilometrů. Nicméně ukrajinská armáda, aby se bránila obklíčení, tak ustupuje do stále méně připravených jaksi obranných pozic. Takže je otázka, jak bude tedy ten válečný konflikt pokračovat. A samozřejmě hodně záleží, ale to nemusím připomínat, o tom všichni posluchači jistě vědí, jak dopadnou americké volby, protože ani Američané si příliš nepřejí eskalaci války na Ukrajině a tudíž před volbami ze strany Spojených států dochází k určitému jaksi zabrzdění těch aktivit a po volbách se může ta iniciativa ze strany Spojených států zase zvýšit, i když pro ně je mnohem důležitější situace na Blízkém východě než na Ukrajině, kde sice nadnárodní korporace mají jaksi obrovské
řekl bych, investice, ale je otázka, zda teda si je udrží s ohledem na ty vztahy, jak se vyvíjejí, jo? Protože jestliže je ruský majetek zabavován, tak patrně ani tento majetek nebude ušetřen zabavení, pokud se dostane pod kontrolu Ruské federace. Dobře. Pojďme teď na další téma, protože to je naprosto snad nejaktuálnější. A tím tématem je Maďarsko, které je z EU teda v hodně směrech ve velkých konfliktech. Listopadový summit Evropské unie v Maďarsku se bude konat ve stínu teda rostoucího napětí mezi členskými státy a diplomací premiéra Viktora Orbána. Maďarský premiér v posledních měsících totiž zablokoval klíčová rozhodnutí Evropské unie, a to včetně vojenské a finanční pomoci Ukrajině, sankci proti Rusku, a taktéž se odklonil od běžné unijní diplomacie ve vztahu k Rusku a Číně. No a tyto kroky vyvolaly samozřejmě velkou nevoli mezi tedy dalšími nebo jinými evropskými státy, a to zejména kvůli sporům ohledně migrace, ke které my se dostaneme. A přestože zatím neexistují nějaké konkrétní kroky Evropské unie proti Maďarsku, napětí by samozřejmě mohlo eskalovat právě na tomto summitu, který se bude konat v listopadu v Budapešti. Jaký jsou teď nálady v Bruselu, co se týče jednání a konání Viktora Orbána? No, já jsem dal na Facebook a na web Nová republika záznam z toho vystoupení Viktora Orbána v Evropském parlamentu a také z toho, jak vystupovala paní von der Leyenová, pan komisař Šefčovič a jednotliví poslanci Evropského parlamentu, protože si myslím, že pro toho, kdo vydrží s nervy těch 2,5 hodiny, tak mu bude velmi jasné, jak ten vývoj ve skutečnosti vypadá z hlediska Evropského parlamentu. Ten konflikt se samozřejmě přiostřuje a vypadá to zhruba tak, že zejména frakce zelených a socialistů jsou velmi ostře se vymezují vůči Viktoru Orbánovi. Část frakce levice a část frakce lidovců, což je největší frakce v Evropském parlamentu. A část lidovců už přistupuje k chování Maďarska, řekl bych, s porozuměním. Stejně s porozuměním a vstřícně se přistupují k Maďarsku frakce patriotů a naše frakce Evropa suverénních národů. Čili dochází tam k jakémusi rozštěpení, které má velmi, řekněme, ostré kontury. Jo, myslím si, že to je přelomová záležitost a myslím, že pan komisař Šefčovič nějak nepřeháněl, když říkal, že se ještě nesetkal při svých dlouholetých zkušenostech s tak ostrou výměnou názorů a s takovou silnou konfrontací, jako právě v případě vystoupení Viktora Orbána a v reakcích na jeho vystoupení. Jako všem, kdo o to mají zájem, tedy doporučuji, aby se na to podívali. Já si myslím, že prostě Evropská komise, což jsou úředníci, kteří jsou řízeni někým v pozadí,
především tedy nad národními korporacemi a jejich zájmy, tak jaksi neustupují ze svých pozic. Vy jste hovořil o státech Evropské unie a Maďarsku, o státech Evropské unie na jedné straně a Maďarsku na druhé, ale já ani tak to nevnímám, že to je iniciativa států. Je to spíše iniciativa Evropské komise, Evropské unie, Evropského parlamentu. A samozřejmě s tím, jak politika Evropské unie je naprosto zřetelně neúspěšná, protože vede k hospodářskému úpadku a následně k sociálnímu úpadku a k militarizaci. Evropská unie vždycky zdůrazňovala jako svůj největší úspěch, že v Evropě není válka, že jsou to oni, kdo té válce brání, tak teď jsou to oni, kteří vlastně eskalují situaci, aby se ta válka rozvíjela a prohlubovala, ačkoliv vůbec není jaksi v zájmu občanů Evropské unie. Já si myslím, že jaksi Maďarsko vytrvá, i když pochopitelně postavení Viktora Orbána není tak suverénní, jak se na první pohled zdá, protože má docela silnou opozici. Sice jaksi ta koalice, která je tam v současné době ve vládě, má v Evropském parlamentu většinu svých poslanců, ale ti poslanci z těch protivládních stran jsou jaksi velmi agresivní a iniciativní. Já si myslím, že v té diskuzi se s tím napadáním Viktor Orbán vypořádal jako velmi zdatně, protože měl připravené argumenty, například s tím, že umožní jaksi více ruským občanům vstoupit na území Maďarska, tak byl napadán, že tím jaksi umožňuje špionáž ze strany Ruské federace, což je pochopitelně naivní, ale současně připomenul, že řádově více Rusů žije právě ve Španělsku, v Německu a v dalších zemích, které jejichž představitelé ho napadají proto tedy, že umožňuje přístup ruských občanů na svoje území. Například nebo se velmi jaksi ohrazoval proti opakovanému tvrzení, že on podporuje korupci, že je korupčník a že sám má jaksi nějaký jaksi osobní prospěch z nějakých korupčních aktivit, ačkoliv to nikdo nebyl schopen doložit, ani se o to nepokoušel, byly to prostě jenom nálepky. Takže myslím si, že jaksi v očích nezaujatého diváka musel obstát, ale většina diváků je zaujatých, tak či onak. Takže uvidíme, jak se to dál bude vyvíjet. Já si myslím, že ta politika ze strany Evropského parlamentu, Evropské komise je velmi neinteligentní. Prostě proto, že vlastně podporuje konflikt uvnitř Evropské unie a jestliže někdo chce, aby nějaká organizace jaksi hladce fungovala, tak se snaží, pokud je rozumný, konflikty mírnit. A tady je snaha ty konflikty stupňovat. Jo, protože na druhé straně sice Viktor Orbán nedělá to, co oni si přejí, ale je docela zřejmé, že jaksi ho od toho neodradí ani ty výhrušky, že Maďarsko bude předmětem sankcí, že mu bude jaksi znemožněno, aby například jeho zástupci hlasovali v Radě Evropy, nebo že nebude dostávat evropské dotace. Tady Viktor Orbán argumentoval stejně, jako by mohli, kdyby k tomu měli odvahu argumentovat představitelé České republiky, že ty západní země si z Maďarska vyvážejí daleko více kapitálu, než jaký objem dotací pro Maďarsko. Já jsem právě se vás chtěl zeptat na ty pokuty, protože poslední pokuta, co jsem zaznamenal, tak byla tuším 200
teď nevím, jestli milionu nebo milionu, myslím, eur, který Evropská komise nechala zmrazit a Maďarsku, a to za prvé teda kvůli porušování nějakých těch jakože lidskoprávních záležitostí LGBT a tak, a na druhou stranu ale právě i za to, že Maďarsko stále odebírá napřímo ty ruské suroviny a že se nechce připojit právě k těm sankcím proti Rusku. Takže a podle toho, alespoň co já jsem se dočetl, tak snad měl dřívěji již Orbán i prohlásit. Ne jenom to, co jste říkal vy, ale i skutečnost, že pokud nebude posílat Brusel peníze do Maďarska, na které Maďarsko má nárok, tak zase Maďarsko nevidí jediný důvod, proč by mělo provádět platby do Bruselu. Zaznamenal jste tuhle tu zprávu? Ne, to jsem nezaznamenal. Ty přestřelky jsou víceméně na denním pořádku. Má to charakter výhružek. Uvidíme, jak se to bude vyvíjet, ale myslím, že na straně Viktora Orbána je velké odhodlání a on zcela nepochybně jako zkušený politik dokáže odhadnout, jako co si jak si může dovolit, co ustojí a co by případně neustalo. Dobře. Pojďme na další téma, které se týká Evropské unie, a to jsou nedosažitelné CO2 cíle pro automobilky. Protože cíle Evropské unie pro snížení emisí CO2 z automobilů do roku 2025, to znamená několika týdnů, jsou podle Martina Jána, člena představenstva Škoda Auto, považovány za nedosažitelné. Poptávka po elektromobilech, která měla růst, se totiž stabilizovala na 14%, což je méně než očekávaných 20%. A Jan varuje, že pokud EU nepřehodnotí svoji politiku, automobilový průmysl může čelit finančním postihům nebo nutnosti nakupovat kredity od výrobců elektromobilů, a to zejména z Číny, což by vedlo ke ztrátě ziskovosti a konkurenceschopnosti. Tento regulační rámec by mohl ohrozit financování inovací a vývoje, které jsou pro automobilky samozřejmě velice důležité. No a není to teda jenom samozřejmě Škoda Auto, již dříve například Audi německá a další německé automobilky se ohrazovaly v tomto duchu. Škodovka přišla tedy opět až jako poslední, což mě nepřekvapuje na naše poměry, ale řekněte mi, rok 2025 se blíží a to Euro 7 je opravdu pro automobilový průmysl téměř likvidační. Automobilový průmysl bylo taky jedním z velmi silných témat před volbami do Evropského parlamentu. A já se vás chci zeptat, jestli Evropská komise poleví z těch předpisů, nebo jestli zůstanou tak, jak jsou, protože překvapivě se proti nim staví teda i třeba Kupka s Fialou z České republiky. No tak my přece víme, že automobilový průmysl je velmi významný sektor v České republice a nejen v České republice, takže pochopitelně tito vládní představitelé se jistě budou snažit zachránit zbytky své důvěryhodnosti prostě tím, že tu a tam občas řeknou něco, co odpovídá reálným zájmům českého průmyslu. Já bohužel z toho, co mohu pozorovat, soudím, že Evropská komise v čele s paní von der Leyenovou ještě dlouho nepoleví,
Oni naopak zdůrazňovali, že ty cíle jsou závazné, že se od nich nedá ustoupit a my si musíme uvědomit, že ten Green Deal pořádně ještě ani nezačal. Jo? Že to, co pozorujeme, to jsou víceméně přípravné fáze. No, samozřejmě emisní povolenky a takové věci už působí, ale je tady celá řada jaksi dalších opatření plánovaných, které prostě těžce poškodí jak průmysl, stavebnictví, tak i občany a jejich zájmy. Takže myslím si, že Evropská komise se nechová realisticky, všichni na to doplatíme. A já jsem se od začátku strašně divil jako chování evropského průmyslu, včetně tedy automobilového průmyslu, protože jsem nechápal, proč je tak defenzivní. Uh-huh. A ty jejich výhrušky, ty mi připomínají ten vtip, kreslený vtip od Kantorka, kdy jeden říká druhému, jestli na mě sáhnete, tak vám zakrvácím sako. Jo, prostě je to takový jaksi bezzubý a já nechápu, když oni přece tu situaci monitorují a věděli dávno dopředu, co bude možné, co nebude možné. Oni monitorují vývoj trhu, jaksi tendence občanů, to, jak vypadá prostě struktura nákupů vozidel. Bylo přece dlouho dopředu zřejmé i z toho, jak se to vyvíjí třeba ve Spojených státech, v Kalifornii. Něco jiného je třeba Norsko, jo, kde tedy mají jiné elektrické zdroje, zdroje energie elektrické, ale ve většině evropských zemí prostě přechod na elektromobilitu a zákaz spalovacích motorů je naprostá tragédie. Takže z toho se bude muset ustoupit, ten úplný zákaz připadá na rok 35 a já jsem přesvědčen, že tohoto roku se Green Deal zdaleka nedožije, ale i když nebudou realizovány veškeré záměry v rámci Green Dealu, tak i po jeho smrti ještě bude dál škodit, protože prostě to, že se průmysl byl nucen přeorientovat, že se změnily obchodní vztahy, že se změnila prostě struktura nákladů, ceny a tak dále, tak to prostě bude přinášet škody ještě léta potom. Jo? Čili my se máme na co těšit. Já jsem přesvědčen o tom, že Green Deal padne, ale určitě to nebude otázka příštího roku. Jo? Ještě prostě ti fanatici, kteří ho bezhlavě podporují, zelení, socialisté, část levice, asi větší část levice, větší část liberálů, část lidovců, tak ti prostě ho budou podporovat i nadále až do úplného konce, jo, tak jako podporují ukrajinskou armádu, ačkoliv jako je zřejmé, že jaksi nemá velkou šanci na úspěch. Je to politika nerealistická, já to připisuji tomu, že Evropská komise je orgánem, který není složen z lidí, kteří by jednali autonomně a kteří by jednali v zájmu konkrétních zemí, kde jsou voleni tedy konkrétní politici, ale prostě je to sbor úředníků, kteří prostě jsou hodnoceni podle toho, jak plní úkoly, jakkoliv jsou ty úkoly blbé. Takže z toho vyplývá tenhle problém a podobně je to v Evropském parlamentu, kdy ti poslanci jaksi vůbec neuvažují o nějakých reálných důsledcích svého rozhodování, toho, jak hlasují a co to přinese. Oni prostě drží jakousi linii a to, co tam slyšíme, jako neuslyšíte v českém parlamentu, nebo jenom ojediněle, to jsou většinou prostě výlevy čisté ideologie.
No, čili ten Evropský parlament je v tomhle ohledu daleko, daleko horší. Jo, tak doporučuji každému, ať si poslechne, to je dobrá ukázka toho, jak funguje Evropský parlament, ať si poslechne vystoupení Viktora Orbána z minulého týdne a diskuzi k jeho vystoupení, protože na tom je prostě jasně vidět, že řada těch lidí je ovládána emocemi a ideologií a jaksi nějaká odpovědnost a racionální myšlení jsou tedy jim velmi vzdáleny. Dobře. Já ještě k tomu mám jednu takovou doplňující otázku. Ta se týká vztahu k Americe, protože Donald Trump se nedávno velice zajímavě vyjádřil směrem právě k německým automobilkám, kdy on prohlásil, že německé automobilky pozve, pokud bude znovu zvolen, do jeho vlastně do Ameriky, dá jim tam úplně nejmenší daňové zatížení, zajistí jim úplně nejlevnější energie, a aby se tam mohli přesunout. A pokud nebudou chtít a budou radši chtít zůstat tady v tom takzvaném Green Dealu evropském, takže naopak pro ty automobilky zavede, nebo automobily zavede na dovoz tak vysoká cla, že nebudou vůbec schopny být na americkém trhu konkurenceschopné. Co na to vy jako europoslanec v tomhletom, v této souvislosti říkáte? Tak neustále slýcháme, že je třeba posilovat transatlantickou spolupráci. Já myslím, že toto je konkrétní příklad jako transatlantické spolupráce, že prostě musíme posilovat vztahy se Spojenými státy a podobně. Ale prostě zájem Spojených států je někde jinde, než je zájem Evropy. Jo, z geopolitického hlediska je to pochopitelné. Ale Spojené státy nejednají s jinými zeměmi jako se spojenci, ale jako s vazaly. A oni také reálně vazaly jsou. Je to nejenom teda otázka západní Evropy a nově teda přičleněným zemím východní Evropy nebo střední Evropy, ale je to stejně otázka i Jižní Koreje, Japonska, v menší míře Austrálie, Kanady. Čili to chování vůči těmto zemím není partnerské, ale je prostě jednáním nadřízeného k podřízenému. A to je záležitost jaksi v době, kdy tedy Spojené státy relativně hospodářsky slábnou, i když mají vyšší hospodářský růst než země Evropské unie, kdy tedy dochází k dedolarizaci, která se zřejmě dál zrychluje, tak to je prostě situace, která dlouhodobě není příznivá pro Spojené státy, ale problém je v tom, že západní demokratické země, a můžeme si o tom myslet, jestli to je výhoda nebo nevýhoda, tam jsou politici voleni na 4, 5, 7 let a oni se nestarají o to, co bude potom, až teda skončí volební období. Oni se starají o to, aby byli úspěšní v tom smyslu, aby byli znovu zvoleni a nemají dlouhodobou koncepci a odpovědnost za dlouhodobý vývoj. Jo, ta situace v Číně, když můžeme hovořit o tom, že to není demokratická země, tak prostě Čína uvažuje v dalším horizontu, plánuje a jak si monitoruje situaci a pružně na ní reaguje a to je prostě výhoda. Takže uvidíme, jak se to vyvine. Tuším, že 21. 24. má být zásadní jednání zemí BRICS, kdy údajně o přistoupení do BRICS žádá dalších 56 zemí světa. Jo? Takže já si myslím, že bychom se měli jaksi orientovat na reálnou politiku podle
toho, jak vypadá prostě reálný světový vývoj. Dobře, my u zdražování, u cen zůstaneme a u těch nařízeních Evropské unie, těch zelených nařízeních, ale nyní se dostaneme k potravinám, protože od příštího roku hrozí, nebo v současné době je jisté drastické navýšení cen potravin v celé Evropské unii. Potravinářský průmysl České republiky teď varoval před nadcházejícím zvyšováním cen potravin v celé Evropské unii. A to v důsledku nových zelených předpisů, které zvyšují administrativní zátěž a výrobní náklady. Podle prezidentky Potravinářské komory České republiky Dany Večeřové jsou evropské potraviny již nyní dražší než ve zbytku světa. A další opatření, jako je sledování uhlíkové stopy nebo snižování potravinového odpadu, mohou situaci dále ještě více jako vyhrotit. Potravináři také vyjadřují obavy z nových směrnic Evropské unie, jako je zákon o odlesňování a nařízení o obalech, které považují za těžko splnitelné a neberoucí ohled na dopad na ziskovost a vůbec životaschopnost firem. No a vyzývají českou vládu, aby zajistila, že ekologické cíle Evropské unie budou realistické a proveditelné. Jak to tedy vypadá teď s těmi zelenými předpisy v tom potravinářském průmyslu? A k tomu odlesňování, tak k tomu se potom dostaneme následně. Ale mě spíš zajímá, myslím, že posluchače taktéž, jak to bude s těmi cenami těch potravin. Je to opravdu tak dramatické? No, já myslím, že jste to vlastně docela podrobně popsal, jaké jsou ty příčiny a v jakých oblastech zejména, protože to jsou i další věci. Ono je to třeba otázka přepravy živých zvířat, kde se tedy tlačí na nové normy, které jsou naprosto nerealistické. Prostě ty vlaky by musely být 2,5x delší, ta doprava by se dál prodražila a tak dále a tak dále. Ty předpisy prostě nutně povedou k zdražování, protože vůbec nehledí na jaksi ekonomické aspekty výroby. Jo. Takže k tomu dojde a zajímavé je, že se vůbec nemluví, já jsem na to upozornil v pondělí na jednání zemědělského výboru, že se vůbec nemluví o úloze maloobchodních řetězců, které v podstatě mají největší vliv na určování cen. No to, o čem jste mluvil, to samozřejmě vede k zvýšení cen vstupů pro zemědělskou výrobu a ty předpisy jaksi komplikují situaci a nikdy nemají žádné racionální odůvodnění. Ale maloobchodní řetězce určují jak nákupní ceny od zemědělců a potravinářů, tak i ceny pro spotřebitele. A ty obchodní přirážky, ty marže jsou prostě značně vysoké a rostou. Prostě ty korporace jsou akciové společnosti, kde ti jejich manažeři prostě jsou povinni dosahovat nějaké ziskovosti stůj co stůj. Oni jsou, i když to vypadá, že to je celá řada podniků, tak nakonec jsou vlastněny několika málo nadnárodními korporacemi, tak oni pracují v podstatě ve shodě, i když máme pocit, že si konkurují. A v podstatě ty se nejvíc podílejí na tom růstu cen, prostě proto, že oni určují, kdo teda se vůbec dostane na trh. Je pochopitelné, že ten řetězec má zájem, aby jeho dodavatel byl schopen dodávat zboží po celý rok, což tedy
a naši zemědělci jsou málo kdy schopni, ale jsou vyřazeni jenom proto, že prostě je daleko snazší řadu těch komodit dovést, jo, což vede k dalšímu prohlubování, zhoršování situace v zemědělství v celé Evropě, nejenom v České republice. A v potravinářském průmyslu je to pochopitelně podobné, protože i ty nákupní ceny pro potravinářský průmysl rostou a je otázka, prostě ani za těchto podmínek se nelze vyhnout růstu cen, ale ještě se na tom teda podílejí maloobchodní řetězce, které mají podíl na trhu v jednotlivých zemích Evropské unie mezi 80-90%. Takže prostě oni jednoznačně rozhodují o tom, co a za kolik a od koho se bude prodávat. To jsou věci, do kterých lze těžko zasahovat, pokud se nezbavíme prostě té představy, že má být jaksi volný oběh peněz, pracovních sil, zboží, služeb, no, protože tento pohyb je veskrze v neprospěch, nebo až na některé průmyslové odvětví, v neprospěch jaksi zájmu občanů České republiky, jo, protože od nás, podobně jak jsem se zmínil o Maďarsku, je vyvážen kapitál v obrovském objemu, jsou dováženy levné pracovní síly, které tady jak si činí konkurenci domácím pracovníkům a tak dále a tak dále. Čili my jsme pod tímto tlakem trvale. Už teď jako výrazně vzrostly ceny mléka například. Neřeknu vám přesné procento, ale bylo to během několika měsíců asi o 15-20%. A ty ceny prostě neustále porostou. No a pochopitelně, že to, co roste pomalu, je zejména cena práce, to znamená mzdy. A takže prostě není to nic dobrého pro české spotřebitele, pro české občany, protože se musí připravit na to, že vedle vysokých nákladů na bydlení například ponesou stále vyšší náklady na potraviny. Jo, to je, je to, já myslím, že je to prostě zralé na to hodit do toho vidle. A mě trochu vadí, jak si ten alibismus a tak ten strach politiků, kteří se prostě tváří, že ještě nenastala ta doba, a ona, ta situace se jaksi pronikavě a kontinuálně zhoršuje a nevím, kdy teda řeknou dost. Jo. Já mám pocit, že k tomu nedojde. Jo. Ti politici, jak pozorují poslance v Evropském parlamentu, hovoří úplně jinak, když se potkáme na záchodě, a hovoří úplně jinak, když tedy pod kamerami mluví v sále. Jo. Takže já si myslím, že by to chtělo víc odvahy. Tu postrádám. Jo. A když se podíváme na politickou mapu České republiky, no tak a podíváme se na předpokládaného vítěze příštích voleb, no tak jako poslanci hnutí ANO hlasují pro většinu z těchto zlořádů, podobně jako většina, prostě jsou vždycky na straně těch jakoby v uvozovkách vítězů. Já myslím, že nám to neprospívá. A to i teďkon, pane doktore, co se dostali do té frakce s Orbánem? Já si myslím, jako ta frakce se v tomto ohledu ještě zhoršila. Jo. Jako já jsem asi patřil k těm radikálnějším v té frakci, ale jako tím, že tam byly prostě přijaty národní delegace, které jsou v uvozovkách pragmatické, tak si myslím, že se ta situace zhoršila, jak to pozoruju. Když se podívám na to, jak vypadá hlasování,
o některých zásadních věcech, tak jako oni nehlasují zcela přesvědčivě. Jo. Když se podíváme na třeba hlasování o finanční podpoře Ukrajině, no tak jedna poslankyně za ANO se zdržela hlasování a ti ostatní nehlasovali vůbec. Jo. Jo, protože nechtěli, aby byli zmiňováni, že hlasovali špatně buď pro nebo proti. Jo. Yes. Já si myslím, že ten alibismus prostě, že politik má povinnost být odvážný. No. Pane doktore, my se k další, já nebudu načínat nové téma, protože budeme mít za chvilku přestávku, ale jeden dotaz na vás mám ještě z toho potravinářství. Tady totiž se, nebo uvádí se, jako ty opatření, například to sledování uhlíkové stopy. A já bych se vás chtěl zeptat, jak to sledování jako má probíhat a kdo to má vlastně měřit. Protože já si nedokážu představit, nebo mě jako obyčejného člověka napadne, jak a kdo bude měřit to, kolik metanu vyprdí kráva. Jo, promiňte mi ten výraz, ale prostě nedokážu si to vůbec představit, jako co se pod tím pojmem skrývá. No tak já vás ujistím, že taková měření byla prováděna, takže určitě to bude převedeno na nějakou v úzovkách standardní krávu. Nepochybně se najdou v úzovkách odborníci, kteří vypočtou uhlíkovou stopu naprosto přesně. Ale já si myslím, že my musíme na každém kroku, já jsem bývalý předseda klubu skeptiku, jo, takže tam je to nejpodstatnější, jak si nepodléhat vlastnímu přesvědčení, ale neustále přezkoumávat premisy, ze kterých to přesvědčení vychází. No a prostě k těm záležitostem kolem jaksi údajných příčin změny klimatu, které nespochybňuji, že dochází ke změně klimatu, ale mám pochybnosti o těch příčinách a ještě daleko větší pochybnosti o lidských možnostech a možnostech Evropské unie ten vývoj zvrátit. Se podílíme 7% jako Evropská unie na jaksi produkci skleníkových plynů. Takže to je podstatné. Tak položme si otázku, jestli je to ten uhlík, ten kysličník uhličitý, který je tím největším zlem a jestli my jako Evropská unie s produkcí 7%, a to je zase jenom nepatrné procento jaksi z celkové produkce kysličníku uhličitého, protože lidskou činností ho vzniká podle odhadu 3-4%. Z toho teda zase 7%. A teďka, kdybychom odstranili těch 7%, tak to nemá žádný vliv. A přitom i ta lidská produkce kysličníku uhličitého neustále roste ve světě za poslední dekádu o 17%. Takže když my to, i kdybychom to snížili za obrovských jaksi vlastních ztrát o těch 7% z těch 3%, tak to nemá naprosto žádný vliv. Takže já si myslím, že my musíme protestovat jaksi proti jaksi té premise, že je prostě bezvýhradně prokázáno, že kysličník uhličitý je tím viníkem, člověk je ten, kdo ho nejvíc vyrábí a Evropská unie je ta, která zachrání svět tím, že zlikviduje vlastní průmysl a zemědělství. Prostě tak tomu není a my bychom to měli říkat a říkat to budeme, říkáme to a jsem přesvědčen o tom, že nás bude čím dál víc a že nám bude nasloucháno postupně. Ano.
Tak, pane doktore, máme 8. hodinu. Než půjdeme na přestávku, tak já jenom zopakuju telefonní číslo do studia našim posluchačům 734 807 379. Vy mi prosím, zůstaňte připojen na Skypeu a ve 8:45 se budu těšit s vámi i s našimi posluchači opět naslyšenou. Vážení a milí posluchači, přestávka nám skončila. Já vás opět vítám při poslechu dnešní druhé části pořadu s panem doktorem Ivanem Davidem. Pane doktore, ještě jednou pěkný dobrý večer. Tak, pane doktore, slyšíme se? Dobrý večer. Slyšíte mě? Ano, slyšíme se. Dobrý večer, dobrý večer. Tak, máme teď po přestávce. Já jenom posluchačům znovu připomenu telefon do studia 734 807 379. Posílejte zejména panu doktorovi vaše dotazy, vše, co vás zajímá, o čem se dnes bavíme. Než se dostaneme k těm dotazům posluchačů, tak, pane doktore, já tu mám ještě dvě záležitosti, které s vámi chci probrat. Ta první navazuje na to poslední téma, o kterém jsme hovořili, a to je to navyšování cen právě kvůli Green Dealu od příštího roku. To téma je takzvaný boj proti odlesňování, protože Evropská komise navrhla teď nedávno odklad prosazování evropského aktu o odlesňování o jeden rok. Reagovala tím na tlak některých členských států a zájmových skupin. Toto nařízení se vztahuje na produkty jako soja, palmový olej, káva a dřevo, které nesmí pocházet z odlesněných oblastí. Pokud bude návrh schválen, zákon bude platit od prosince 2025 pro velké podniky a od června 2026 pro menší podniky. Odklad ale vyvolal dost smíšený reakce, protože někteří politici je podporují, zatímco jiní varují před oslabením tohoto nařízení, tak jak je teď sepsáno. No a zelení a politický neziskovky vyzývají k tomu, aby prodloužení umožnilo implementaci nařízení bez oslabení jeho podstaty. A co mě zaujalo na této zprávě nejvíc, že koalice kakaových společností jako Nestlé, Mondelez, Mars, Tonis, Chocolonely a nevládní organizace jako Rainforest Alliance a Solidaridad jsou zásadně proti novému projednání obsahu nařízení EU o boji proti odlesňování. Já v tom osobně vidím velký zájem právě korporací, jako je Nestlé například, protože Nestlé, že jo, to ovládá, nebo ovládá, to má obrovský monopoly, voda, palmový olej a tak dále. Můžete nám trošku něco tady k tomu aktu o odlesňování říct a sdělit nám nějaké podrobnosti? No tak tady samozřejmě jde zejména o zájmy dovozců ze zemí třetího světa, kdy to odlesňování nebo to nařízení odlesňování se týká i Evropy, jo, aby bylo jasno. Takže se očekává, že i čeští zemědělci budou muset doložit, že jaksi nepracují na půdě, která nebyla odlesněná, což v České republice není žádný problém, protože u nás k odlesňování nedochází, spíše tedy k zalesňování velmi pomalým tempem. Takže z hlediska jaksi celkového objemu půdního fondu. Ale například v zemích severu, jako je Švédsko, Finsko, tam to tvoří určitý problém, protože tím, jak dochází ke klimatické změně, tak ta klimatická změna pro ně je příznivá, podobně jako pro Rusko, protože se
postupně rozšiřuje území, na kterém je možno pěstovat na teplo náročné plodiny, nebo aspoň relativně náročné, jako jsou obiloviny. A oni by rádi rozšířili výrobu a argumentují tím, že teda zemědělci mají problém sehnat půdu a že toto tedy brání rozvoji zemědělství a chtěli by teda, aby jaksi bylo umožněno působit, pracovat i na odlesněné půdě. Takže tam se střetá celá řada zájmů, no a samozřejmě je paradoxní, že my máme velmi přísné předpisy jako země Evropské unie na kde co, ale řada komodit se dováží ze zemí, které odlesňují. Jo, takže to stanovisko některých brazilských politiků, že Evropa si své území odlesnila už dávno a nemá co jako přikazovat nebo zakazovat ostatním zemím, aby odlesňovali. No, on ten vtip je ovšem v tom, že na té odlesněné půdě, tam, kde byl prales, tak tam zpravidla lze produkovat nějaké plodiny jenom krátkodobě, protože ta půda se velmi rychle vyčerpá. Takže jedná se o šíření pouští a suchých stepí na místech, kde byl prales, což je samozřejmě jako z hlediska světového klimatu velmi nepříznivý jev. Pochopitelně, že ty firmy, které dovážejí produkty jako palmový olej nebo kakao, tak ty jako nemají příliš velký zájem na tom, aby rostly ceny těchto komodit, jak si pro jejich zpracování prostě tím, že bude docházet k nějakým omezením. Takže jako uvidíme, jak se to vyvine. Já sám samozřejmě se domnívám, že péče o lesy, sázení stromů a péče o to, aby nedocházelo k odlesňování, je racionální přístup k omezování důsledků klimatických změn, na rozdíl tedy od lapání kysličníku uhličitého a jeho ukládání v zemi, jak se třeba teď prosazuje. Takže prostě takový je můj postoj. Uvidíme, jak se to bude vyvíjet. No. Máme tady telefon, tak já ho vezmu. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, tady je Bohdan Zaselská. Zdravím do svobodného rádia, studia Berlín, Denka Ketru a pana skvělého pana Ivana Davida. Zdravím. A chtěl jsem se zeptat, vlastně ho pochválit prvně za ty perfektní, teďka co má dávat také ty minutové a půl příspěvky z Europarlamentu a na tým jeho, jak se to jmenuje, jak ty shorty, jak se to říká, také krásně úderné příspěvky, perfektní. Pak jsem se ho chtěl zeptat, to jsem chtěl pochválit, pak jsem ho chtěl zeptat, na, jestli budou na Nové republice Vinár na dvě věci pokračovat nějaké ty rozhovory a také třeba před tím posledním volebním rokem. A pak jsem se ho chtěl zeptat, neznám žádnou práci, nevím vítelnou žádnou práci, to neznám Boha výborného ministra, tak v úvozovkách ministra zemědělství, jestli se jako vůbec tam jako něco šlo, aspoň se jednou objevil v Bruselu nebo ve Strasburgu a něco tam aspoň za naše zemědělce něco zabojoval, bo tady v okolí mám pár zemědělců známých a říká, že to je hruza jako s těma, jako s těma dotacema a všechno, že to jako, že vláda je úplně jako na ně jako z vozovkách a přítečky, že? Takže tak bych se chtěl zeptat na to ten a poděkovat za perfektní pořad a přeju hlavně zdraví panu Davidovi a co mu všem daří a jste skvělí a budu poslouchat a zdravím hlavně všechny posluchače. Mějte se krásně. Díky za zavolání, naslyšenou, ahoj. A děkuju za příznivé hodnocení, protože je to pro mě důležité a samozřejmě to zvyšuje moji motivaci, jak si přinášet zajímavé informace. Já se k tomu krátce vyjádřím. Já jsem dříve natáčel spíše další videa, já jsem se snažil vysvětlit nějakou soustavnějším způsobem nějakou problematiku, ale prostě zjistil jsem, nebo je to celkem obecně známo, že ta sledovanost těch příspěvků klesá a že pokud je zřejmé, že ten příspěvek
je delší než jedna minuta, tak spousta lidí si už ho ani neotevře. A upřímně řečeno, já velmi váhám, i když to téma je lákavé, jestli si mám jaksi otevřít video, který trvá hodinu. Prostě protože samozřejmě se snažím nějak účelně hospodařit s časem. Takže jsem se rozhodl, že budu dělat spíše kratší videa i na úkor jaksi podrobnějšího vysvětlení té problematiky. Myslím, že to je asi dobré rozhodnutí. My máme v Evropském parlamentu takzvaný Voxbox ve Štrasburku i v Bruselu, kde tedy jsou lidé, kteří jak si umožňují profesionálně natočit to krátké video a i hned po tom, co ho natočí, tak ho zašlou mě nebo asistence a můžeme ho využít. Ještě jeden kolega opatří titulky, protože řada lidí to sleduje třeba v dopravních prostředcích a nechtějí vyrušovat, takže se dívají spíš na titulky. Uh-huh. Takže já se budu snažit a pokud se jedná o ty rozhovory, ty budou pokračovat, budeme tomu muset dát asi trochu jinou formu než doposud, právě proto, abychom vyšli vstříc tomu, aby ty příspěvky měly větší dosah. Uh-huh. A mezi tím, jak jsem takhle hovořil, tak jsem zapomněl druhou část té otázky, nebo tam hovořil, tam hovořil poslucháč o té zemědělské politice. Říkal, že tam má kolem sebe spoustu zemědělců, kteří hovoří o katastrofální situaci, například ve vztahu k dotacím a tak dál. O panu Výborném, který teda vzděláním je teda učitel náboženství. Já jsem si vzpomněl v té souvislosti na takový vtip, jak za socialismu byl nedostatek aut, jako byly na to pořadníky, tak jako lidé se snažili nějakým způsobem prostě získat nějaké lepší místo v tom pořadníku nebo ho i koupit a podobně. Jak se říkal, takový vtip, jakože do té mototechny přivezli dvě auta a říkali, je tady, a ten prodavač vyšel a říkal, je tady někdo, kdo je schopen to zaplatit hotově, tak někdo se přihlásil a dostal to auto a to druhý auto říkal, no je tady někdo, kdo je schopen to zaplatit celé do jednoho měsíce, tak se někdo přihlásil, dostal druhé auto a ten prodavač říkal, a je tady nějaký zasloužilý člen komunistické strany, tak se přihlásil jeden z těch zájemců a on mu říkal, soudruhu, ty teďka vysvětli těm ostatním, že nedostanou nic. Jo. Takže takové postavení tam má pan ministr Výborný, že ten vysvětluje zemědělcům, že tady existují z Evropské unie nějaká závazná pravidla, nařízení, ty je třeba plnit a že prostě se rozhodla Evropská komise k tomu či onomu a že jako to nelze nějak obejít. No a jako k tomu, jako ten prostor pro jeho vlastní rozhodování je poměrně malý, jo, takže samozřejmě těžko může dosáhnout nějakého úspěchu, i kdyby byl skvělý odborník, což samozřejmě není. Jo. Takže tak to prostě je a pokud se jedná o ty dotace, tak skutečnost je taková, že stále dostávají čeští zemědělci menší dotace na hektar než zemědělci v západoevropských zemích a to i přesto, že při vstupu v roce 2004 bylo České republice přislíbeno, že do roku 2012 se ty dotace vyrovnají celoevropsky, tak dosud k tomu nedospělo.
A například pobaltské země mají ještě menší dotace než my. Jo, ten rozdíl není nějak dramatický, protože máme asi 80% průměru, ale přeci jenom je to znát. Ale co je daleko podstatnější, jsou takzvané národní dotace, kdy tedy ze státního rozpočtu je možno jaksi dotovat některé věci, některé náročné plodiny, pěstování například a podobně, ale v západní Evropě v podstatě nezákonně existuje celá řada dotací, jakoby národních, nebo i lokálních, nebo prostě slev, například to, že zemědělci nemusí platit za kafiléry v případě úhynu dobytka a podobně, prostě jsou to výhody, které ty západoevropští zemědělci mají oproti těm našim, a to je dost značně podstatné, protože to jim prostě umožňuje produkovat a vlastně za dotované ceny vyvážet zboží, protože oni dostanou dotace i za to, že vyvezou ten zemědělský produkt, a dokonce dostanou dotaci za každý kilometr, kam ho dovezou, čili čím dál ho vyvezou, tím více dostanou zaplaceno. Jo, to jsou takové bizarnosti, se kterými se těžko bojuje. Takže potom se dostáváme do situace, že prostě klesá soběstačnost v řadě komodit, zejména pokud se jedná o vepřové maso, kuřecí maso a podobně, no, jsme na tom docela dobře, pokud se jedná o vejce, mléko, obilí, ale prostě v některých těch komoditách prostě máme problémy, protože se k nám dovážejí, podívejte se do obchodních řetězců, jestli tam je uvedena země původu, a vepřové maso je například velmi často ze Španělska, což je taková. Tak, halo, pane doktore, nějak nám vypadáváte teďkom? Jo, tak já už jsem tak skončil a možná, že se stanu vypadal. Tak, no, skončil jste u toho, že se dováží vepřové maso ze Španělska, ale ten zbytek už jsme neslyšeli. Já bych vás jenom poprosil, jestli byste to dořekl, protože toto je strašně zajímavý. No, já jsem řekl, že Španělsko produkuje čtyřnásobek vepřového, než je jeho vlastní spotřeba. Mm-hmm. A podobně jsou na tom další země. Ono v době, kdy se v Číně rozšířil africký mor prasat, tak se z Evropy do Číny vyváželo velké množství vepřového masa, protože v Číně se vepřové spotřebovává ve velkém množství. No a nikdo nepočítal s tím, že se Čína tak rychle vyrovná s tou epidemií čínského moru, afrického moru prasat. Uh-huh. Takže prostě ten vývoz se zastavil, no a ty přebytky se prostě vyvážely do těch zemí, kde neexistovala dostatečná ochrana trhu, jo, jako třeba do České republiky. Jasně. Dobře. Tak, protože tady nemáme další dotazy zatím, tak já vás poprosím ještě o jedno téma. A tím tématem je migrace, protože na úrovni Evropské unie jsou v rámci tohoto tématu naprostý politický turbulence teďkon. Je zajímavé, že země, které podporovaly a v podstatě provádějí neomezenou migraci, tak nyní tlačí na urychlení povinných kvót na přerozdělování imigrantů. Teďkon například Francie spolu s Německem a Španělskem vyzývá k rychlejší implementaci nového migračního paktu Evropské unie, který má být plně zaveden do roku 2026. Tento pakt aktualizuje pravidla pro zpracování žádostí o azyl na hranicích Evropské unie, ale zavádí i právě povinnost členských států, oni tomu říkají, pomáhat zemím, které čelí vysokým migračním tokům, a to buď
přijímáním migrantů anebo finančními příspěvky. No a francouzský ministr vnitra Bruno Retailleau na setkání ministrů vnitra EU v Lucemburku zdůraznil, že Francie chce urychlit vstup paktu v platnost. Komisařka Evropské unie pro vnitřní záležitosti Ylva Johanssonová podpořila tento krok, stejně jako další země. Mezi něž patří Německo a Španělsko, které s tímto návrhem teda přišlo před Francií jako první. A jsou to země, které tedy bezmezně imigranty na svá území přijímají a podporují tu politiku otevřených hranic. Pane doktore, jak to vypadá s tím evropským migračním paktem, s těmi pokutami a kvótami? A jak se díváte na to, že tyhle ty velké státy, které vlastně způsobily tu migraci obrovskou, ten příjem těch obrovských počtů lidí na území Evropské unie, takže teďko najednou se jich chtějí zbavovat? No, je to přesně tak, jak říkáte. Prostě to jsou země většinou bývalé koloniální mocnosti, které s těmi koloniemi, vůči kterým se chovají neokoloniálním způsobem, to znamená, že zneužívají svého vlivu v těchto zemích, tak prostě odtamtud přichází velká řada, velké množství imigrantů. Ta imigrace je v podstatě podporována. Neziskové organizace ty imigranty aktivně dovážejí do Evropy. Jak si imigranti vítejte. A pochopitelně, že ty země, které s tím mají problémy, tak se rádi těch imigrantů zase zbaví. A možná, že jak si uniká pozornosti to, čeho jsem si všiml v těch dokumentech, že přednostně mají být předáváni do těch zemí, které nejsou ohroženy masovou migrací, migranti, jako jsou děti, staří lidé, nemocní lidé, závislé osoby, osoby závislé na cizí péči, chronicky nemocní a tak dále. Takže to jsou lidé, kteří jaksi žádné pracovní uplatnění nebudou. Takže oni přijímají migranty a ty migranti, kteří nejsou schopni se uplatnit na pracovním trhu, tak ty je vhodné potom předávat do zemí, které nikdy nevykrádaly kolonie, které prostě my nemáme, řekl bych, žádnou morální povinnost, nebo ne takovou jako země, které měly koloniální panství, vůči prostě občanům z těchto zemí. Samozřejmě, že to je hluboce nespravedlivé, a oni argumentují tím, že je to spravedlivé, že když oni mají potíže, takže my se s nima máme o ty potíže jaksi rozdělit. No ale když rozdělují dotace, no tak samozřejmě zase se na to takhle nedívají. Jak mi řekl politický poradce z Itálie, jako zapomeňte na to, že někdy budete mít stejně vysoký dotace jako my. Jo. Takže prostě takhle se oni k nám chovají. My jsme v podstatě taky v postavení závislých zemí. Tady my nejsme v rovnoprávném postavení k zemím západní Evropy. V podstatě jsme byli přijati proto, abychom byli exploatováni. Tady jaksi občané značením očekávali ve své velké většině, že se zlepší jejich situace s příchodem do Evropské unie. No něco se zlepšilo, samozřejmě, že určité výhody přináší například schengenský prostor, ale se vstupem do Evropské unie
sem vstoupila řada problémů, které jsme předtím neměli. Dobře. Já teď navážu na, na tohleto téma dalším tématem, kterým je skutečnost, že se členské státy Evropské unie nyní odklánějí právě od společné azylové politiky Evropské unie. Tak například nyní Polsko, a to překvapivě hned poté, co se polský ministr sešel s Petrem Fialou, tak postavilo právo, pozastavilo, pardon, právo na azyl, čímž se připojilo k rostoucímu počtu států Evropské unie, které podnikají podobné kroky. A to tedy prohlubuje samozřejmě dále krizi v evropské azylové politice. Tento krok je totiž to reakcí na nedostatečné reformy v azylovém systému Evropské unie, které trvaly více nebo trvají dále více než 7 let a jejich cílem bylo zrychlit rozhodování o azylu v příhraničních regionech. A kritici pochybují, že tato nová pravidla, tedy ten nový migrační pakt EU, omezí nelegální migraci a upozorňují, že implementace bude trvat roky. Stále více států, včetně Dánska, Maďarska a Nizozemska, se odchyluje od společné azylové politiky Evropské unie. A nejsou to jenom tyto státy, oni jsou to vlastně všechny severské státy, jako je Švédsko, jako je Finsko, i Norsko zpřísnilo ty azylové pravidla. A v podstatě tyhle ty státy, které jsem teď jmenoval, tak si tu azylovou politiku už dělají úplně po svém. Maďarsko tedy od začátku, nebo minimálně od toho roku 2015. Jaký vidíte ten trend v tom takzvaném společném postupu Evropské unie v té azylové otázce a v té migrační otázce? Protože podle toho chování a podle toho růstu států, které vlastně si to začaly provádět sami, tak to vypadá, že ta otázka migrace a azylu se v Bruselu docela dost hroutí. No, já bych si dovolil začít trošku z obecné stránky. Tak můžeme říct, že existují dva typy lidí. Jedni jsou řízeni kompasem, to znamená, že si stanoví nějaký cíl a zatím jdou přes překážky, a jedni jsou řízeni radarem, to znamená, že neustále monitorují, jestli někde není nějaký, jak si nepřilétá kámen nebo se nevyskytuje nějaká překážka, které je třeba se vyhnout. A problém je v tom, že abychom se dostali z místa dopředu, tak my potřebujeme politiky s kompasem, kteří vidí prostě daleko dopředu a jdou za nějakými cíly, ale bohužel Evropa v současné době má téměř bezvýhradně, snad s výjimkou toho Maďarska, možná teda Polska, ale tam ten kompas je trošku ukazuje divně, a možná Slovenska má prostě politiky s politiky s radarem, kteří cítí odpovědnost zejména za výsledky vlastní partaje a za znovu zvolení a nikoliv za to, jak se bude žít občanům v zemi, ve které působí. Takže to je, toto jsou prostě důsledky. To jsou důsledky toho, že je nedostatek odvahy, někdo se bojí, že by narazil, že by neziskovkami byl označen za nepřítele a úplatnými novináři potom vláčen tiskem, tak raději jak si mlčí. A proto politici ve své většině řeší problémy, až když narostou do obludných prostě rozměrů. A to je přesně případ migrace.
když prostě občané jak si protestují proti situaci a poukazují na problémy, no tak teprve tehdy se věc začíná řešit. A protože v celé řadě západních zemí prostě migrace přináší zásadní problémy, nejsou to jenom prostě útoky agresivních imigrantů jaksi ze zemí kulturně vzdálených, ale je to i otázka například vyloučených lokalit a no-go zón, kde prostě nefunguje svrchovanost státu, protože tam funguje třeba právo šaria, kdy prostě občané toto vnímají jako velice ohrožující. No a i ta skutečnost, že třeba v Bruselu už je 34% muslimů z obyvatel Bruselu, takže prostě ten Brusel se velmi rychle změní na muslimské město a řada těch muslimů se chová slušně, ale v okamžiku, kdy jaksi muslimové nabývají vrchu, no tak budou trvat na tom, aby se uplatňovala přednostně jejich pravidla a potlačovaly se jaksi zvyky a pravidla dosavadní. Takže to je ten důvod a těch zemí samozřejmě přibývá, bude jich přibývat a oni se nějak nebrání, jak to bylo v minulé otázce, řešit ten problém na úkor někoho jiného. Jo, takže jako my se nemůžeme bránit. Tady lidé migraci nepokládají za nějak extrémní problém, protože těch migrantů je málo a sem tam nějaké to znásilnění, to prostě se přejde. Těch útoků nožem tady moc není, takže jako nám sem nadspou imigranty, kteří jsou pracovně neuplatnitelní, starejte se o ně, plaťte za ně, a nebo nám plaťte na zvýšené náklady, které jsme si sami způsobili. A ještě bych si dovolil námitku vůči neustále používanému termínu nelegální migrace. Pro boha, jako všichni ty migranti jsou v podstatě nelegální, protože sem nikdo nezval, oni přicházejí velmi často bez dokladů. Neziskovkáři je navádějí, aby zahodili doklady, aby se vydávali za někoho jiného, že jsou z jiné, pocházejí z jiné země. Tak pro boha, tito lidé sem vstoupí, my je vyhodit nemůžeme, oni jsou tady přijímáni, oni nezískají azyl a přesto není možné je vrátit do země původu, protože ani se nedá zjistit, ze které země pocházejí, nikdo se k ním nehlásí, protože to jsou lidé, kteří ve své zemi jaksi přebývají, jsou přespočetní a jaksi není zájem na jejich návratu, nebo jsou to často kriminální živly. Takže tady se hovoří o návratové politice, nevím, o čem je řeč, protože k návratu prakticky nedochází. Já sám ze své praxe soudního znalce jsem si vzpomněl na případ jaksi muslima, který byl vyhoštěn. On prostě neopustil Českou republiku, tak se dostal do vězení za to, že teda neopustil Českou republiku, absolvoval ve vězení asi 4 měsíce, byl propuštěn, dále pobývá na území České republiky, ujala se ho neziskovka. No a jenom bych chtěl říct, že byl v té budově cizinecké policie, která si ode mě jaksi objednala znalecký posudek. No a já jsem se tam tak jako rozhlížel po těch stěnách a tam visely obrazy a já jsem si říkal, co na těch obrazech divného, tak jsem přišel blíž a to byly krajinky, jo. A byly to krajinky nějakého amatérského malíře, možná nějakého pracovníka, asi pracovníka toho úřadu cizinecké policie. A to byly krajinky, to byly české vesnice, ze kterých někde čouhal minaret, jo, kde se po ulici procházeli jaksi lidé, ženy s burkami a podobně. Jo. Čili jako takhle oni to vnímají. Oni to vnímají jako naprosto marnou práci prostě někoho, kdo je nežádoucí tady, protože
páchá trestnou činnost nebo z jiného důvodu, tak prostě jako je prakticky nemožný se ho zbavit. Jo. Takže pokud se jedná o ty nemocné osoby, no tak jako ředitel psychiatrické nemocnice jsem měl prostě zkušenost, měli jsme muže prostě černé pleti z jedné africké země, který byl nemocný schizofrenií a navíc tedy jak si měl amputované dolní končetiny. No a prakticky ta země nějak nereagovala na žádosti, že by si ho měli převzít. No tak se kompletně platili všechny výdaje za něj. No a protože nebyl pojištěn v České republice, tak to šlo prostě na úkor příjmu psychiatrické nemocnice. Jo. Takže takhle ty věci vypadají a to všechno bude v masovém měřítku pokračovat. Pane doktore, mě překvapila ten článek na Die Welt, německý Die Welt, protože tam bylo snad poprvé vůbec zmíněno, že Evropská unie selhala v tom, a je to taky důvodem, proč si některé státy vlastně teďko nedělají tu azylovou a migrační politiku úplně sami, bez ohledu na nějaký předpisy EU, a že od prvopočátku, když byl zaveden šengenský prostor, tak se otevřely po celé Evropě ty vnitrostátní hranice, ale do dnešního dne Evropská unie vlastně nezajistila ochranu těch vnějších hranic Evropské unie. A když už to napíše nejčtenější, nejmasovější médium v Německu, tak já to považuji za docela významnou událost. Vzhledem k tomu, že tyto masmédia tu migraci vlastně doteďka podporují, že jo, masově ji podporují, tak já se vás chci zeptat, jestli ta ochrana těch vnějších hranic Evropské unie už je v Bruselu nějakým způsobem taktéž na stole, a nebo jestli to dále pokračuje v tom smyslu, jako to známe, kdy například, když pobřežní stráže v Itálii nedovolili na příkaz ministra vnitra Salviniho vlastně do přístavu připlout těm lodím neziskovek, nebo řecká pobřežní stráž, tak ta zase otáčela ty gumové čluny směrem tedy k pevnině na druhé straně a tím vlastně se nějakým způsobem částečně snažili chránit ty vnější hranice. Je to téma v Bruselu, anebo je to pořád takový to tabu téma, kdy prostě tohle to nepřipadá jakože v úvahu? No tak samozřejmě, že na té verbální úrovni se velmi intenzivně bojuje proti v uvozovkách nelegální migraci. Hovoří se o nutnosti ochrany vnějších hranic a naprosté nepřijatelnosti ochrany vnitřních hranic. To je zdůrazněno, že přímo je výslovně zakázáno, aby vnitřní hranice byly chráněny, aby byly hlídány, aby tam byly umístěny kamery a tak dále. To je přímo výslovně zakázáno. No a pokud se jedná o Frontex jako organizaci, která má chránit vnější hranici, tak ta kapacitně naprosto na to nestačí. No a i kdyby na to stačila, tak je jí bráněno v plnění tohoto úkolu, k němuž je jaksi oficiálně určená. Takže my jsme tady měli a na Václavském náměstí bývalý ředitel Frontexu, Francouz, který prostě byl zbaven funkce právě proto, že se snažil plnit povinnosti Frontexu a na jeho místo byl dosazen jaksi příznivec imigrace, který prostě jaksi bude vítat imigranty. My jsme tam v loňském roce měli hlasování o
myslím, že se jednalo o Senegal, kde Frontex působil v Senegalu v součinnosti s tamní policií, aby bránil jaksi odchodu migrantů ze Senegalu. No a většinově byl ten Frontex za to odsouzen, že to je prostě z hlediska lidských práv naprosto nepřijatelné. Takže prostě je tady takové pokrytectví, na jedné straně se žvaní o tom, jak je třeba chránit vnější hranice, a na druhé straně je podporováno, aby byly naprosto snadno průchodné. Jo? Jestliže se někdo dostane na evropskou půdu, tak už jako prakticky ji nemůže opustit, a navíc v zájmu zásady scelování rodin za ním přicházejí další příslušníci rodin, a ty rodiny jsou často velmi rozjetvené, může to být 20, 30, 40 lidí, jo? Takže a toleruje se tady, že si sebou přivezou nezletilé manželky, a které teda plodí ve velkém děti, které jsou vedeny k nenávisti vůči té hostitelské zemi. Takže já se vůbec nedivím tomu, protože tohle to se nepodaří utajit. Že veřejnost proti tomu protestuje, ta nálada v těch zemích, které jsou zatížené těmito problémy, se mění, a ti politici to ignorovat nemohou. Takže jenom to, ale to jsou zase ti politici s radarem, kteří tím radarem zachytili, že kdyby jaksi nereagovali na tyto nálady v obyvatelstvu, takže by to mělo nepříznivý vliv na jejich další kariéru. To není tím, že by jaksi uznali, že je potřeba jaksi chránit naši kulturu, naši jaksi řekněme pracovní trh a podobně. Jo, takže oficiální politika Evropské unie je podpora příchodu talentů, jo, ale to s tím se nemyslí jako lékaři a inženýři. Tím se myslí prostě každý, kdo by eventuálně byl ochoten dělat jakoukoliv práci, třeba mít nádobí jako negramotný člověk, tak je prostě z hlediska Evropské unie vítaným talentem. A já jsem byl svědkem takového semináře, kde zcela s vážnou tváří nám pracovník právě toho ředitelství, který se zabývá imigrací, říkal, že musíme jako Evropská unie podporovat imigraci, protože už teď v Evropské unii chybí 500 000 odborníků na IT. Jo, čili ale ta struktura těch osob, které přicházejí, vypadá poněkud jinak. Ano. A navíc já jsem přesvědčen, že my nemáme vykrádat africké země. Jestliže v afrických zemích nebudou lékaři a inženýři, nebude tam infrastruktura, no tak ti lidé budou v nepříznivé situaci a budou mít o to větší důvod odcházet. A nedivme se, že v Africe mají takový úspěch Číňané, kteří tam budují infrastrukturu, staví školy, vodovody, silnice a podobně, protože ti Afričané je vnímají jako zcela oprávněně jako lidi, kteří jim přicházejí pomoci. Oni samozřejmě Číňané nepřicházejí, aby jim pomohli, ale je v jejich zájmu, aby byli vítáni a aby mohli pochopitelně tam těžit nerostné suroviny a využívat domácí pracovní síly. Ano. Pane doktore, já vám moc krát děkuju za naprosto vyčerpávající informace dneska z Bruselu. Za minutku máme konec našeho dnešního pořadu. Řekl jste dneska úplný maximum toho, co se děje, takže opravdu ještě jednou moc krát děkuju i za to, že jste si udělal na nás čas, a já doufám, že se brzo v dohledné době opět tady ve studiu Berlín Svobodného rádia zase setkáme. No, já myslím, že to je moje povinnost. Já si myslím, že my musíme prostě vynášet informace
Řekl jsem, že to pokládám za svůj hlavní úkol. No a pan poslanec ze strany Lidové Zdechovský řekl, že v tom případě se měl raději pracovat v ČTK. No, pokud by ČTK přinášelo objektivní a úplné informace o tom, co se děje, no, tak bych se samozřejmě jaksi šířením informací vůbec nemusel zabývat. Děkuju za pozornost a jsem rád, že jste mě pozvali a budu rád, pokud mě pozvete znovu. Určitě. Pane doktore, mně nezbývá, než vám popřát pěkný zbytek večera nebo pěknou dobrou noc a v dohledné době opět naslyšenou.